1 ze směru Ostrava hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 1 kolej 1. Vlak dále pokračuje ve směru Havířov Suchá, Horní Suchá, Albrechtice u Českého Těšína, Chotěbus a Těšín, pravidelný odjezd 6:57. Ve vlaku je zavedena rozšířená přeprava Spolu-Zavazadel, především jízdní škol. Vlak zastavuje ve všech stanicích a zastávkách. Vážení cestující, osobní vlak číslo 3404 ze směru Třinec do stanice Ostrava Kučice, Ostrava Zvinov a Opava Příchod přijíždí k nástupišti číslo 2, kolej 2. Dbejte prosím své osobní bezpečnosti. Vážení cestující, na nástupišti číslo 1, kolej 5, ukončete nástup do osobního vlaku číslo 2830 ve směru Ostrava Střed, Ostrava Centru a Ostrava Hlavní nádraží, pravidelný odjezd 7:04. Vlak je připraven k odjezdu.
směru Opav, východ, Krnov, Brunta, Valšov, Jindřichov nad Bystřicí, Domažlic nad Bystřicí a Olomouc hlavní nádraží. Pravidelný odjezd 8 hodin 12 minut. Ve vlaku jsou řazeny k sezení pouze vozy druhé třídy. Místenkový vůz číslo 1 je řazen v přední části vlaku. Vůz vhodný pro přepravu cestujících na vozíku, vybavený zvedací plošinou a vůz se službou u schovaměné přepravy jsou řazeny v tomto vlaku. V úseku Ostrava Svinov až Krnov jsou cestující odbavení jako bezpečné vlaku. Vážení cestující, expres číslo 141 Beskyd ze směru Praha hlavní nádraží přijede k nástupišti číslo 3 kolej 2. Vlak dále pokračuje ve směru Ostrava hlavní nádraží, Bohumín, Karviná hlavní nádraží.
Osobní vlak číslo 3309 ze směru Olomouc hlavní nádraží a Přerov přijede k nástupišti číslo 3, kolej 8. Vlak dále pokračuje ve směru